you <music> Krásný den, milí diváci. Dneska nebude žádné živé vysílání, pouze budeme informovat o tom, co se vlastně v minulosti před několika týdny dělo v Mexiku v rámci té. Koronavirové epidemie. A jelikož mi kamarádka napsala obrovské množství informací, protože žije v Mexiku, tak jsem si říkal, že bych to určitě přečetl do vysílání, protože to mám vlastně v rámci textu. A myslím si, že to je hodně, hodně hodně zajímavé, co, jak se tam s tím lidé vypořádávají a tak dále. Takže tyto zprávy, které tady budu číst, jsou tedy už od dubna vlastně přes květen a teď vlastně uh, už v černu to tam zase je trošku jinak, ale abyste věděli, uh, jak to tam třeba probíhalo. Ahoj Ondro, právě koukám na živé vysílání ze zahraničí. Rozhopala jsem se, že to nebudu brát tak moc perfekcionisticky a sepíšu to tedy rovnou a v průběhu ještě doplním informace. Kopíruji zprávu ohledně čísel, co jsem posílala včera svému bratrovi. Nám se protahuje karanténa. Do 35. prezident prohlásil, že se úspěšně daří pandemii zpomalovat, nezávisle na tom, co si myslím, že tahle šaráda ve skutečnosti je. Každopádně čísla jsou čísla a nemá cenu spekulovat, či vymyšlená nebo ne, ale i tak nám to hraje do karet. Máme nakažených dnešnímu dni, což bylo teda v půlce Dubna přes 6 tisíc a odhadovaný počet dalších nakažených nepotvrzených případů je, je, je 11 tisíc. Nicméně na objem populace 12 milionů je to naprosto enormně skvělá bilance. Vezmu-li to v porovnání s Českou republikou, která není třetí svět a je jakože napřed výšak. Vylečených je, je 39%, další skvělé číslo. I když se karanténa prodlužuje o další měsíc a půl, náš prezident hraje hru velmi dobře. Chci podat jen takovýto report, abys byl v obraze, kdyby tě to zajímalo. Jo a poslední náš, stán, náš stát, Quintana Roo, byl označen jako ten, co má nejstriktnější omezení ze všech států v Mexiku. Teď můj pohled celkově. Mexiko je členěné do, do, do několika států se svou samozprávou. Každá země má svého prezidenta. U nás ve městě jsou už zátarasy s policejními auty směrem na centrum a ty tě kontrolují, kam jedeš, hotely, bary, školy, školky, kadeřnictví. Je to zavřené už od 20. března, což je pro lidi v turistickém městě fatální, vezmeme-li, že ekonomická situace Mexika není nijak slavná. Naše vláda Quintana Ro slíbila, že zmrazí platby za vodu elektřinu do doby, než se to opadne, a pak duch rozdělí do splátek. Do té doby se nemusí nikdo bát, že by ho odpojili. A přesto před třemi dny přišli, li, přišli lidé z CFE, což je místní elektrárna, a odstřihli několika lidem elektřinu. Stejně tak je to, že vláda slíbila pro každou domácnost dodat balíček s fazole, rýže, olej, mouka takový ten hrubý základ. Druhý den proběhlo pár příspěvků Facebookem, jak úředníci rozdávají jídlo a jdou domů, dou, a jdou dům po domu a ti, co dostali, se s nimi fotili a museli psát na své zdi, jak děkují prezidentovi Quintana Roo. Pravda je však taková, že vláda toto nedodržela a jednalo se o jakousi propagandu, protože spousta lidí nadále čeká na jídlo a marně. Z několika desítek tisíc lidí, co tu žije, dostalo svůj balíček s jídlem jen hrstka lidí, takže další porušení slibu. Do toho se začínají lidé bouřit na internetu, ve facebookových skupinách, že bude-li takhle vláda pokračovat, podpálí municipio, což je vlastně radnice, Upřímně věřím tomu, protože před dvěma lety nesvážili z celého plajadel Carmen odpadky a smrdělo to tu jako bolavá noha a lidé se naštvali. A když gobierno na opakované naléhání nereagovalo, odvezli veškerý bordel a smetí před radnici a křičeli. Začíná tu být dusno, protože lidé jsou bez práce a jsou nervózní. Dělí se to tu na skupiny těch, kteří obvinují za vzniklou situaci vládu hlavního prezidenta Mexika, jakože on je zdrojem zla. Dokonce někteří extrémisté vytáhli z autobusu lékaře a polili je chlo chlorem, protože jim mají za zlé, že se nemoc šíří. To je globálně po Mexiku, nemyslím tím přímo jen naše město a náš stát. Spousta lidí si nehledá informace, hodně křičí, ukazuje na sebe navzájem, začíná to tu samé jako v Čechách, čili udavačství. My máme od 13. dubna zákaz vycházení jen pro nutné věci a rožka je na veřejnosti povinná. Do obchodu se smí jen po jednom. Od 13. dubna je zákaz vcházení více lidí a jak už jsem psala, karanténa se prodlužuje do 35. Stejně tak jsou zavřené vnitrostátní hranice, takže lidé, co se chtějí dostat z našeho města na ranč k rodičům, ve vedlejším státě mají smůlu, protože je nepustí. Jediné snad myslím, pokud by tam měli v občance trvalý pobyt. Ale vzhledem k tvrdým opatřením, co se zavedla, Teď toho 13. čtvrtý myslím, že už to ani neprojde. Děti fungují přes počítač nebo WhatsApp, kam učitelé posílají domácí úkoly a zkoušky se dělají přes hromadný videočet. Známý, co je reportér, klade důraz na to, abychom zůstávali doma a neporušovali pravidla, nicméně. Jemu na nic z toho udavačství a falešných zpráv. Vidí tu věc tak, že není tak kritická, ale je potřeba v současnosti solidarity a soudržnosti, pochopení a pomoci slabším. Lékař naší kamarádky ze státu Chihuahua se vyjádřil následovně. Situace není tak kritická, jak se šíří na sociálních sítích. Máme tu pár případů koronaviru, ale v nemocnici máme spoustu daleko těžkých, těžších případů. Většina nakažených jsou seniori, lidi s nízkou imunitou a kuřáci. Zůstávejte doma, dodržujte nařízení, ať se nám podaří ten vir zastavit, ale nepanikařte. Takže uvidíme, co bude dál. V Playa del Carmen je celkově situace velmi špatná, protože je tu spousta drogových kartelů, vymahačů, výpalného znásilňování, vražd, domácího násilí, a tohle té situaci moc nepřidá. Gobierno slíbilo pomoc pro rodiny, kde žijí násilníci, aby byla možnost předejít neštěstí. A nějaké tři dny potom prohlášení e, zabil otci e, svoji pětiletou dceru. Jak říkám, jsou tu lidé, kteří vidí, který vidí situaci jako politicko-ekonomickou hru. Jiní, co to vidí jako boží trest, protože jsou to zarytí katolíci, jiní si opravdu myslí, že je to vše náhoda. Máme před sebou ještě kus práce na duchovní úrovni a lidé, které známe, jsou s námi na stejné vlně. Podporujeme se, navštěvujeme se, snějeme se, plánujeme, užíváme si přítomného okamžiku více než kdy předtím. Já osobně za sebe můžu říct, že jako ženská v domácnosti jsem po dlouhé době skutečně šťastná, protože se zlep naše vztahy s okolí, spíše než zlepšili, že se prohloubili. E, tak tedy to by bylo k tomu reportu všechno. E, zdravíme tedy z Mexika. Ještě bych ráda, tady další zpráva, ještě bych ráda napsala o lidech, to mi úplně vypadlo a říkám si kruci, tak krásnou věc jsem úplně zapomněla. Na začátku epidemie i teď během toho jejího průběhu se najde spousta lidí, co darují jídlo. Jedna paní před třemi týdny seděla v jedné čtvrti v parku a ze svého plynu a svých zásob jídla vařila pro ty, co zůstali úplně bez jídla. Seděla tam každý den a každý den darovala jídlo, tedy až do doby, než se o tom dozvěděl úřad z vedlejšího města, takže si umíš představit, jak to skončilo. Nicméně i spousta dalších jde takhle příkladem. Vaří jídlo, dělí se na ulici s těmi, co nemají. Je to moc hezké vidět, v kolika lidech je solidarita a touha pomoc potřebným. Já jsem se snažila na začátku pomoct alespoň uh, s šitím roušek. Rozdala jsem je sousedům a kamarádům a učitelkám ve škole, ještě než jí museli na zavřít. Se sousedy a kamarády, co máme, je to taky pěkné, ale to všeobecně po celou dobu, nejenom v době epidemie. Sousedka ví, jak děti milují fazolové recepty, a tak už jsem párkrát dostala v hrnečku fazolové směsi na přípravu jídla, a my naopak pekli sladkosti a dávali to jim. S kamarády jsme se scházeli ještě před tím zákazem 13. dubna. Večer jsme se bavili, smáli, hráli, hráli deskové hry. Vyměnili jsme si děti, aby kluci byli spolu a holky taky ale odděleně, aby se tolik nehádali. Obecně tím, jak nemáme práci, najednou jsme měli mnohem víc času na sebe navzájem. E, tak, taky bych ale ráda napsala ohledně to, co jste s Avou říkali v jednom z vysílání, že je možné, že tu ten virus byl ještě dřív, než se to začalo takhle šířit mediálně. A, za, a zasadili jste mi tím e, brouka do hlavy. V prosinci 2019 se měla dengue, dengue, dengue. dengue a to mi rozsekalo imunitu. Celkově jsme hodně spolu s dětma, celkově jsem hodně spolu s dětma byla nemocná. Angíny, záněty močových cest. Po terapii, co s nám udělal, jsem ti psala, že je zvláštní, že jsem zas onemocněla, ale tentokrát na dýchací cesty. Doktorka to vyhodnotila asi jako průdušky, ale pravda byla taková, že mi nezabralo nic. Měla jsem dusivý kašel. Skoro jsem až zvracela, nemohla jsem spát, byla jsem dušná, by se mi dýchalo. Nezabírali mi léky na kašel ani jedny, ani druhé, co mi pak předepsala. Doporučila mi sabutamol ve spreji, což užívá můj muž na astma. Ani to mi nepomohlo. Kašel neustupoval, bolelo mě celé tělo, bylo mi zle a kolikrát jsem se nemohla skoro ani nadechnout. To jsem ti do toho e-mailu prvé nerozepisovala, protože mi to nepřišlo důležité, ale pravda je taková, že ani při dengue, které je vážné svinstvo, o člověk a člověk se cítí příšerně, mi nebylo zlé jako teď v lednu. A to jsem si prošla spoustou nemocemi od dětství, včetně toho, že jsem měla dvakrát ledvinovou koliku, hnisavé angíny, záněty dutin, mononukleózu a další. Takže mám srovnání, jak jsem se cítila během těch nemocí a jak teď v lednu, během těch údajných problémech, během těch údajných problémech s průduškami. A když jste o tom začali mluvit na příznacích, došlo mi, že je reálná možnost, že jsem si tou nemocí v lednu prošla a 14 dní. Od těch nejhorších dní to dostal manžel, který nemocný nebyl, co já si pamatuju, a složilo ho to jako do meček karet. Horečky nemohl dýchat pořádně a dřív, i když měl dýchací obtíže, pracoval a pracoval. Je jako bejk, on prostě nepadne a jede, ale tohle ho vážně složilo a několik dní nebyl schopný dělat úplně vůbec nic. Dětem se to vyhnulo a nic toho neměli, jen nakonec pak syn, jak jsem ti psala, měl v měl, měl křeče a skončili jsme v nemocnici, nakonec odešel z antibiotiky a na angínu a měl kašel. To jsem ale nebrala nějak vážně, protože on na kašel trpí celoročně. Zabrala medicína z oregana a z medu. A pak mi tady uh, posílala ještě článek... Uh, který je v Mexiku vyšel. Za každého našeho mrtvého na koronaviru zabijeme 10 doktorů. Narkos hrozí doktorům. Zločinci si jsou jistí, že ta nemoc je výmysl, fikce, ale přesto hrozí lékařům. La gente de la saludat lidem salut, lidem ze zdravotnictví. Na sociálních sítích koluje zpráva od obchodníků s drogami, kteří jsou přítomni v obci městě Petatlán ve státě Guerrero proti zdravotnickému personálu, který čelí pandemii koronaviru nebo také COVID-19. Řečeno v jedné ze zpráv, a teď to přeložím volněji, protože to je dost kostrbaté, za každou nemocnou osobu v mé rodině nebo za každého člena mé zločinecké skupiny, který přijde o život v nemocnici, zabíjí obchodníci s drogama uvedeného trestního klanu 10 lékařů. Toto je předmět uh, identifikovaný jako Pedro Aviles Salazar, který píše, na, který píše následující zprávu. Podívejte se, doktoři, vy, Icho de puta Madre, jen abyste věděli, já vím, že jste cíleně placeni za to, aby každý nemocný, co přijde do nemocnice, byl izolován jako infikovaný a pak ho vy sami zabijete. Takže abyste věděli, za každého příbuzného, kterého mi zabijete, zabiju já, deset z vašich, takže asi tak. Bohužel v Mexiku je časté, že občané věří, že koronavirus neexistuje, a v jiných případech se lékaři a zdravotní sestry staly obětmi útoku, kde jsou obviněni šíření choroby. Od úderů politích vodem až přes vařící vodou, zdravotnický personál musí čelit nejen vystavování se onemocnění COVID-19, ale i těmto agresím. Jeden z nejzajímavějších případů byl případ skupiny lidí, kteří obvinili, že v nemocnici v Mexiku lékaři zabíjeli pacienty z koronaviry a také zautočili na zdravotnický a bezpečnostní personál zdravotního střediska známého jako Hospital de las Americas, nacházející se ve vesnici Ecatepec ve státě Mexiko. Um, kdyby bylo potřeba nějakou aktualitu jako závěrem, můžu něco krátkého dodat, ale zase nechci komplikovat. Čísla pochopitelně stoupla, omezení a restrikce se také mění a snad to nějak vysílání zpráv nenaruší. Asi moc fanoušků nebude, co by řešili, jestli to, co uslyší, je aktuální nebo dva měsíce staré, asi jde spíše. Nejst stejně nejspíš o pointu, než statistiky, které jsou stejně jako jinde po světě, vycucané z prstu. Na internetu a na Facebooku koluje už spousta videí rozčílených lidí, jak křičí a hádají se s doktory, že udávají falešné, falešně do lékařské zprávy COVID-19 a, a tak dále. Myslím tady u nás v, v Mexiku. Pak dva případy maminek s nemocnými dětičkami, vážně malými a co s nimi udělali doktory, jak se zachovali nohumus. Takže tohle to bylo Uh, zpráva nebo takový report uh, z Mexika. Samozřejmě, kdyby ještě někdo chtěl něco napsat, tak já to určitě dát přečtu, nebo můžete natočit video, můžeme ho zveřejnit, jak se to tam teď zlepšuje ta situace třeba, jak už se rozvolňuje a tak dále, to slovo, které Milan Vidlák nemá rád. Takže to by bylo jenom takhle v krátce a uh, mějte se krásně a u nějakého zase dalšího uh, takového reportu nebo dalšího vysílání zase na viděnou.